O asociaci zdravých měst lze říci, že je to vlastně už historická záležitost 27 let postupu ke kvalitě života a zdraví a udržitelnému rozvoji. To už je přeci jenom řádka let. Byli jsme založeni coby asociace starosty v roce 1994, ale jak už jsem říkal, později, jak se dozvíte i na našich webových stránkách, přišly městské části, kraje, svazky obcí, místní akční skupiny a malé obce, takže máme skutečně velice pestré uskupení, které vidíte na této mapě. Počet i v letošním roce pomalu roste. Jsme velice rádi, že i přes složitou situaci v České republice, tak ten zájem o inovace, o spolupráci neutuchá. Odborně zaměřená asociace znamená, že musíme mít celou řadu expertů, se kterými spolupracujeme, protože naše centrála je poměrně štíhlá, ale samozřejmě mnoho a mnoho univerzit, odborných pracovišť a také například zdrojů dat, což je pro nás velice důležité, abychom mohli ukázat, jak je na tom, které území, které se chce zabývat právě zdravým městem nebo obcí nebo regionem, tak v tom okamžiku jsou přesně tyto typy institucí a akademických pracovišť pro nás zásadní a bude tady od nich dneska řeč. Medializace je naše, řekl bych, každodenní záležitost, protože si myslíme, že těch dobrých informací v České republice je poměrně málo. Proto vybíráme například nejpokročilejší města v různých tématech, Jihlavu s kulturou, Valašské Meziříčí se sociální péčí a seniory, Znojmo s cestovním ruchem, Rožnov se strategickým řízením, Litoměřice s energetikou a se školstvím. Tak tato témata samozřejmě jsou velice pestrá a každé si zaslouží speciální pozornost a proto vlastně máme různé typy pořadů na toto téma v naší televizi Zdravá města, což tady vidíte jako takovou přehlídku a můžete se samozřejmě podívat na záznamy těchto pořadů. Jsme velice čilí na Facebooku, máme mnoho a mnoho sledujících, za což děkujeme, jsme velice rádi, že Zdravá města budí pozornost a zároveň máme interní facebookové skupiny, do kterých mají přístup naši členové a kde se každý den odehrává výměna informací a sdílení dobré praxe. Ta dobrá praxe je pro nás zásadní téma, protože máme vyzkoušené, že každé město něco dobrého umí, ale málo kdy se o tom obecně ví a už vůbec se o tom většinou neví přes Českou republiku. Co se děje v Ústeckém kraji a Moravskoslezském kraji, navzájem města většinou nevědí, proto velice rádi sdílíme právě tyto informace a členíme je i vůči OSN tématům, protože chceme, aby v tom byl pořádek, takže cíle udržitelného rozvoje jsou ta základní témata, podle kterých se orientujeme. A máme také další podrobná témata typu sociální oblast, školství, kultura, zdravotní a tak dále, podle kterých naleznete na našem velkém webu dobrapraxe.cz tisíce příkladů. Je to příjemná práce, protože je to práce s pozitivními informacemi. Jsme velice rádi, že je těch informací v České republice hodně a děkujeme za to. Čím se zabýváme přímo ve městech, jsou dva základní pilíře naší činnosti a to je za prvé zapojování veřejnosti. Myslím, že v tom smyslu máme skutečně dlouhodobé zkušenosti a výsledky. Máme výborné facilitátory, máme metodiky, jak vlastně zapojit veřejnost různým způsobem do investic též. O tom tady bude řeč. A máme různé moderní přístupy typu pocitové mapy, participativní rozpočty, elektronické ankety, to všechno samozřejmě využíváme a sdílíme si informace a zejména, a to je vlastně novinka poměrně čerstvá, několik teď let se zabýváme tím, jak zapojit mladou veřejnost, jak zapojit takhle malé občany do toho, jak vlastně bude vypadat jejich město do budoucna, což je pro nás velice důležité a je to vlastně taková zdravá výchova patriotů k tomu, aby se zajímali o místo, kde žijí. Protože máme pocit, že v tomhletom je potřeba určitý zážitek už v tomhletom věku. Takže školní fóra, mladá fóra jsou velice dobrá. A z těch vědečtějších přístupů, tak se snažíme tady, jak už jsem říkal, o indikátory, analýzy,
chceme, aby naši členové věděli, jak jsou na tom oni, aby měli porovnání se zbytkem České republiky, například takovýmto síťovým grafem. Takže je to velice jednoduché vlastně ve výsledku, samozřejmě dát dohromady ty informace, technicky to zpracovat tak úplně jednoduché není, ale snažíme se, abychom byli v tomhleto moderní. Strategie, akční plány, projekty, tam si myslím, že je to celkem poměrně jasné a ty projekty nám připadají jako vlastně nejdůležitější, protože napsat strategii, to je literatura svého druhu, s tím se dá pracovat, ale řídit ji a uvádět do praxe, to už je jiná věc a upřímně řečeno přes projekty, kde se točí nejvíce peněz, tak se vlastně ta strategie realizuje. Takže vytváříme například galerie projektů pro naše členy, pokud mají zájem, kde ukazují veřejnosti velice pěkně za pomocí obrázků, map a podobně, jaké důležité projekty se právě teď realizují, co už se dokončilo, co se právě připravuje. A to je velice zajímavá věc a samozřejmě funguje to nejenom na webu, ale třeba i na mobilu. To je ukázka jednoho z těch zajímavých projektů ve Štětí. Tak, takhle vypadá portál našeho člena, každého, který má u nás web. Koncepce a metodiky, tam bych chtěl ještě upozornit na zdravotní plány, protože to je unikátní koncepce, kterou mají víceméně pouze zdravá města v České republice. A je to koncepce na základě informací o tom, na co stonají, případně umírají vaši lidé, tak co by se dalo preventivně dělat, samozřejmě i ve zdravotnictví, ale hlavně v té prevenci, v životním stylu, ve vašem území, tak aby se ta situace zlepšila. Ale máme i řadu jiných témat, jak tady je vidět. Tak to všechno je obsaženo v metodice. Postup zdravého města je poměrně jednoduchý. V každém roce by mělo být nějaké zlepšení, nějaká inovace. My se snažíme, aby to naši členové zvládali. Ať už je to malá či větší inovace, je to velice důležité a v tomto jim jsme k dispozici. A takovým zdrojem informací jsou naše akce. To už bude závěr mé prezentace. Svoláváme zdravé kraje, svoláváme městské části. Teď budeme mít regionální setkání v jednotlivých krajích České republiky. Budeme se právě bavit o tom, co města a obce potřebují. Toto je to, co nás těší asi nejvíce, osobní setkávání. V těchto letech to bylo poměrně složité, takže doufáme, že v tomto roce, například v březnu, na konci března v Třebíči, už bychom se mohli sejít a že podobně radostné a pracovní fotografie budeme mít i v letošním roce z našich akcí.